akorát spamuju kolečko, já nevím, co děláš teda ty, já akorát spamuju kolečko, já jsem neznal, že aby se to zavřel a otevřel, já prostě jenom si blbnu. Nope. Nope. Shit. Nope. Let me show you how my, how much no... Mě se nevšimej. Kam jsi šel zase? Tě pozoruju z bezpečné vzdálenosti. To je nějaký z těch věží. No to zrovna ne. Jseš, tak chceš na střeše, jo tam jsi za tím Littlebirdem, už tě vidím. Já jdu radši dál. Já jdu radši blíž. Ale proč no jedu? Ty krám! Dober roll! To byl tak silný desing, že jsem viděl akorát, jak si zmizel a objevil se na střeše. Ne. Tak to natoč, jo? Hmm. What the fuck? Ty byl přímo na to, jak to nebylo to. Jak to by to nedopadlo. Děláš si ty pěkná, ale jako než je byla nějak užitečná. No. Well, shall we? Co tam pokládáš ty? Taky sečli a charge. Jo, pokládám ty malý charge. Look, I made a nice line. A o co se snažíš ty? Tenká červená linie. Tak odejď, já se odpálím. Tři. No, už jsem odjel. Jedna. Mech. Ten raketmet byl lepší. Hm. Hit me. Hello. Ty krávo. Bobby. Kde seš? Tam, kde jsi mě sejmul. Vidíš mě? Lowrider. Lo? Já počkej, koukej na mě. No. No a jeď jakoby. Už to nejde. To rozbil.